fotek, kostýmů a ukázek snímků tohoto mistra stříbrného plátla. Vznikla ke stému výročí Zemanova narození a navštívit ji můžete do 4. ledna v pražském divadle Hibernia. Premiéru měla ovšem v New Yorku. Cesta do pravěku, vynález zkázy, Baron Prášil. To je jen zlomek ze Zlatého fondu české kinematografie, pod kterým je podepsaný filmový kouzelník Karel Zeman. Dokázal vyčarovat to, co se mnohým zdálo nerealizovatelné, a ve světě se stal nejslavnějším českým filmařem. Dokázal to, co do té doby se nepodařilo nikomu jinému v tomhle oboru ve světě, když o to usilovali, a totiž spojit do jednoho celku, dokonce do jednoho záběru hru živých herců s animovanou rekvizitou a s oživenou loutkou a s animovanou kresbou. Karel Zeman neznal hranice technické ani žánrové. Točil filmy animované, kombinované i hrané. Pro děti i pro dospělé. Jeho tvorba je úzce spojená se zlínským filmovým studiem, kam ho ve 40. letech přivedl zájem o loutkové divadlo a kde natočil svůj první film, poetický příběh Vánoční sen, oceněný v Cannes. Právě proto výstavu uspořádali lidé ze zlínského festivalu filmů pro děti a mládež, kteří objevili i dosud nepublikované materiály. Vlastně byly objeveny v různých archivech fotografů a já si myslím, že pro lidi, kteří milují právě Karla Zemana a jeho filmy, tak tady můžou objevit některé i pracovní fotografie z natáčení, osobní fotografie Karla Zemana. Z tému výročí od narození filmového mága bude příští zlínská filmová přehlídka i patřit a jeho velkou retrospektivu má na programu i Třeboňský festival animovaných filmů Anifest. Lucie Klímová, Česká televize.